Pozor, Týny, pomalu. Tak. Běž ty, kamikadze. Čekáš na Lukyho? Je tam Luky? Tam je Luky. Tak pojď. Pozadu, takhle spadneš. Luky. No pojď sem. Jo, sám chce. Jak chce? To je zajímavý, to ten Dante to nedělá takový to. On sebou třískne vozem zase, no, že to je zajímavý. Taký opatrný. Velmi opatrný, že já jsem ho ani neučila, že má zasad na skoro, že vždy zasad. Jo, že toto. No ale je prostě takový opatrný, jo. To ne jako ten můj, který jde hlava nehlava. A to je dobré, tak se naučíš od a jo, koukám. To je hezký. No to je super, to je takový. Alebo na hojdu, či? Na hojdačku může, no. Ale na klouzačku nebo na písek by neměl. Jo, dobré. Vrum, vrum, tak běž, utíkej. Vrum, vrum, ty taky, běž. Vrum, vrum. Ahoj. Čau. Kam pak jdeš? Za Dantíkem? No utíkej, chyť ho. Chyť ho, kde je Dantík? Kde je?